Jeseň života. Jestli jsme si za těch 30 let nestačili něco říct, teď už to nestihneme. V krajině dětstva. Srdečně vás vítám u nás na Větrově. Takže vy nám nechcete pomoct? Rozmyslel jsem si to. Rudolf Hrušinský v psychologickej dráme Františka Vláčila. Teď vás lidi potřebuju sama, pane doktore. Některé věci se pacientů nezdělují. Na križovatke SKCZ tým Bramborové nate. V sobotu o 20:45 na Dvojke.